Ani ho dám, to je. Ani ho pochopím, ale... Třeba, mám tady... Tohle jsem jako neskoušel, ale nemyslím, že to bude moc těžký. Tuhle nožinu. 1, 2, 3, 5, 10, 15... No, začátku to vypadalo nadějně, tou pětku si se prozradil. A s operací kolečko, která je definovaná na Lasermě. Svíčko. Největší společný majitel. XI. Tak mi zajímá teď zase, jestli to je grupa, pologrupa, výsledek. Hlavně, že jsi ti najednou byl základní případ a teď tedy napíšeš na NOSD. Ty to se běžně píše, ne? Jsem největší společný majitel. Okay. No, to jsem viděl jako hodněkrát už. Pokud tak český, ale to, že se většinou píše hra na té závorky, když se on nevěděl takovýho. No co to? To jsem ti jako dost divný zápis. Jakože hra na té závorky existilo? No. Jo, to se zase píše v anglické literatuře, to znamená uzavřený interval. No. To bylo málo bordelů, fakt. A když si to přepíš na anglické, to tak moc. Jo, někde. Jenom dvě písmenka. To ne, než to jedno, ale nechám to. Položí to? Ale víc, než jsem čekal. Děkuji. Nemáš teč. Tak, já zkusím se jít za lebu za ovoce. No, dneska už nechápu, to je, no. Vidím paradox. Takže, aby to byla grupa, tak chceme uzavřenost. Uzavřenost je takový základní předpoklad. Potom chceme... asociativitu. Identitu. A imperzi. To tak. Identita to je ještě nový první. No, ono, to je identita. To je ta identita, jo. Bez ní být inverzi, pane. No, právě. Uzavřenost vyplývá z toho, že ten největší společný dělatel samozřejmě musí být dělatel obou těch čísel. A když se tak zběžně podívám na ty čísla, tak... Duka se zběžně podívá. Tak pro všechny čísla tam jsou všechny jejich dělatelé. Jako mám, bych to tady vypisovat, ale se to nemá cenu. No, myslím, že... Co nesam dělení, pak je to jednička, že jo? Ano. A všechno ostatní para... No, ty pětky dál, to je jednoduchý. Jo. Takže... asociativita? Ty jedničky, to byla vyčíslená. Bez no, jo. Bez jedničky. Já jsem skončil rychle. Takže chci... Ale bychom dvojku a trojku s tím ještě, že jo? Bychom nekončili tak rychle. Takže chci... tak znám od tý pětky, to je taková... Epsilon... Na každý byl vlastní na osobcích. Rovná se. MSD... Nezpíte mi. MSD... X... Epsilon... Z... Aha. Seems legit. Osoby XY je vlastně součin všech prvočinitelů, který jsou společný pro XY. To je perception. Jo? Jo? Jo, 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 jo. Pravdu jí výjimečně. No, z toho... Protože nemám odmocniny, no. Rád. Jo, souhlasím. On je to má dostatek závory. Takže... To je dobrý, to trochu formálně, tak když mám multimnoženou prvočení toho X. Mám množené, kde se můžu opakovat. Jo, takhle, jasně. Tak je to její průnik s multimnoženou prvočení toho Y. A u toho celého chceme průnik z PZ. No a průnik ten je prostě asociativní. Rufy.
jsou strašně otravný důkazy tohle, těch množinový. Jsou jako jednoduchý, ale jsou otravný. Já bych to namaloval. Prostě chceme všechny proporčeně tolik, které jsou v tomhle a zároveň jsou i v tomhle. No, jsou to přesně pět, bych řekl. No. A jako konec to došlo, co jsou tam, že asociativní. No, jo, dejme to. Co jsi to ty? Víš, že ty podmocniny. Ale tak tady to by asi šlo, ne? Jestliže má být nějaký prvek ve... No, ukážeš, že když je v tomhle, tak je v tom naopak. No. Aby to nebyl ten jeden z těch tak lehkých důkazů, až nevíš co. Mhm. To se mi líbí celkem. Tak teď je identita. A ještě mi tam chybí ta rovnost s těma konjunkcemi posunutý závorky. Co? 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 Může? Co? Co je to písmenka? XYZ? Myslím, že PX závorka, ne, PX průnik závorka PY. Jo, aha, ten napsat rovná se... Kdyby čemu, že se těžký pochopit, já to chápu. Tohle je, že ho chceš vidět. To je jasný. Tady shodneme, že to je zjevný. Tak, tak. Je to zjevný, ale přidáš tam víc závodek a Pavel, až se na to bude koukat. Michal, tak bude spokojený. Jo, jo, jo. Identita. Nutra. Identita. To je smáčka. No, tak jsem tady podříkal Tomáše minule. Teda před, když to bylo naposled. No. To už ne. To už bylo dávno. To už naposled, ty vole. Jak to bylo naposled. Kdybych našel důvod, proč jsem přišel. Dávalo by to smysl. Tváte se jako, že se nic neděje. Identita mi přijde, že tam mám. Jako já bych rozmlal tak, že jo. Jenom tu pse vole, někdo ho pocákáš. Mám teď někdo pocit, že tam je neutrální prvek, přemý ne. Neutrální prvek? Jak se značí neutrální prvek? E. Jako neutrální. E. Takže vykladám. Chceme vědět, jestli to je M. Ale to by potom přijde. Platilo, že... Nesledy. Ten nejmenší to nebude, ten největší taky ne, teda ten mezi tě málo pravděpodobně. A to teď to musíme dát dokázat. No a to, no jasně ne. A... To bude všechno zkusit. To, tohle platí je právě tehdy, když... Nezvedo x a je x. Musí být nebudu stran. Já tak, jak to potom dát dokážet? A z toho asi bude... No, no, operace na sebe jako potvativní. Jo. Tohle platí je pokud... No to máš skoro pak rychle, že jsi trojku a ukázat, že zničím ti trojka nevíde. A pak proč na trojku? Protože stačí jeden. No, protože stačí jeden. Protože pro 15 najdeš něco... Jo, počkej. No, pro 15 najdeš třeba 30. Jo, počkej, tak já mám 10. Počkej, počkej, počkej. Budu zpět. Tři na to jsou 15. Já bych vzal jedničku, tam by to mělo být... Protože jestli by byl neutrální... Pro jedničku nějaký, tak by to mohlo být pouze jednička, jo? Proč? Nechápu. Po, pro jedničku je neutrální čak, protože nesledy jednička s čímkoliv je, s čímkoliv je jednička. Jo. Ale to... Ale fakt bych našel při nějaký dva. To tohle platí právě tehdy, pokud... No. X dělí je. Aha. A tady nemáme žádný číslo, který by bylo dělitelný všema. No, to nemáme. Takže tohle nemůže platit pro všechno x. Hm? Někdo nevěděl negaci nebo tak, ale ukej, tak je možnost. Tak já... Škrtnout tu šipku. Čečkej, nebo jinak, pro třicítku bychom neutrální našli pouze třicítku, že jo? Jo.
A kdyby jsme ji použili jako neutrální pro 20, to jsme v prdel. Jo, jasně. Jo. A jak to bylo, to nemůže existovat, protože ona neexistuje identita. To je bylo lepší, než jsem čekal, ty vole. No, tak teď můžeš jít na 2-3. Když jste ještě vzpomenout, tak jsem říkal na to, tomu, co to je to asociativitou, takže je to... Je to... Dokonce je to... Ten se to ještě naučím typujem. Je to groupoid a abstrakt. Tak je algebraická struktura. A komutativní semigrupa. Jo. To asi nemá žádný... Počkej, pojď. Jo. To asi nemá žádný jméno. Komutativní semigrupa. No to jasně, jakože special. Jako třeba komutativní grupa je Abelova grupa. Abelova grupa, která není grupou a pouze semigrupa. Abelova grupa, která není grupou, ale pouze Abelovou. Tak jsem připravil, na který jsem se vytvořil. Byla poloabilová grupa. Poloabilová. Ty piče. No to není grupojit. Ale nevím, že se nejmenuji. Já se ty pojmy nepamatuju. Tak grupojit víš, co je. Grupojit to ono. No vidíš. A pak čas jsem to další. A... Máš množinu interval polo uzavřený od 0 do 1. Polo uzavřený a který straně? Na 0. 0 tam patří, jednička ne. Dobře, má to množinu nějaký písmenko? No, tady jsem napsal Google, ale můžeš říct, jak chceš. Dobře, od 0 do 1. A aha, operace x kolečko y je x plus y. Minus celá část z x plus y, což se tady v tomhle kontextu začíná hranatýma závorkama, což je tady během půl hodiny třetí značení. X plus y. Ano, tak to se to označí správně. Jo. Vám dělají hranatý závorky jako úplně. No, to mi dělají. Já jsem radši za tohleto, pač je to konzistentní. No jasně, víš, co má dělat. No. A teď víš, co má dělat. Celá to celá část. Protože to, to je takový to pseudopravidlo, že když jsou závorky v závorkách, tak se ty vevnější mat mají psát hranatý. No jako je to trošku přehlednější, no, ale jako proč to dodržovat, nevím. A to už je potom úplně matoucí. Je, no. Pak udělat složený je to jako složitá množina, viď? No takže, že je to algebraická struktura je zjevný. Ta operace, ano. Protože on číslo minus celá část čísla, tak zůstane jenom ta desetina, že jo, která je od 0 do 1, takže uzavřený to je. Takže to je groupoid. Takže to je groupoid. Tohle bych ještě vymyslel taky, no. No. A dál. A dál. No, až tam je dělení. No. No, to ani neukázalo. A dál jsem zapomněl úplně. To je jedno, když máš ty grupa, no. Zjistuje, že jste dva kvazi grupa. Dělení. Jak se pokud nežíte zkrácením? Ne, nějak. Zkrácením. Ale ne, ne, doktora. Budu pojít zkrácením, ne, ne. No to bylo podle mě ty... Lupa. Další dvě, co tam jsou, které jsme neřešili. Jak je tam obrázek, ten pavouk na... Já vím, co myslíš. Anglický. Já to nejdu. No, malá. A jestli je to nějaký hezký obrázek, tak ho vytiskni. Jo, plus. Je to možný? My jsme zkrácení nedělí. My jsme si definovali krácení jen tak pro fun. Protože mnohem vypadá, že pokud je to sdělení unikátní, pak je to zkrácení, já už vím. Vlastně grupa je být sdělení nebo zkrácení. Skoro určitě. Jo. A teď, když nám tisknul, tak to vytiskne? Nevím. Aha. Já nevím, dej to. Pokud možno to nějak jako největší, jak je to. A jak to bylo? Odevři ten obrázek, normálně pravým trfíčkem. Jo. A tady... Jo, tak se to má. Já to Get your eyes. Fuck it. Printed, to je správný. To je nějaký větší drom. Wikipedia to když nechápe, víš? To mi zapáří se jistý. Uložit, já ho prostě uložím. Obrázku... SVG, toto je ta... SVG je vektorová grafika. Jo, aha, jako vektor grafik, to je to VG. Ne, to je to co? Scalable. Scalable. Aha. No to tak nevím. A SVG je ve skutečnosti jenom, jak jsem byl, takže s ním jdou doslova psát obrázky.
To je to, co víš. Je to docela dobře. To je tam si chci říct lodáče, prosím. To je ten markup to, když je tam, když je sváš to pěninu a je tam sírav. To je dobře, teda ta čárka a tečka, to já přežiju, no, tam není. Teda, co? To je y bych měl čárku, x plečko a rovná se y čárka. Což nějak, když řádkuješ, tak tam přijdu řádky, čárky. Ne, já to mám v sloupcích, ne v řádcích. To bylo ní, ale ne? Měl jsem bez bíkby. Co máš? Much better. Much better. Nech tam takhle. Ale ne. Ukaž mu to. Jo, on to, on to totiž, ten obrázek má, že... On nemá pověda. Ten obrázek je průhledný. Ale ten prohlížeč má černý pozadí. Když by se růžový, tak to bude vidět. Že? Může, ne? To vidět takhle. Jo, já to takhle vytisknu. Okay. No, když je bílý pozadí, tak to bude takhle, že? No, bude, no, bude. Akorát to vyleze černé bílo, takže. Tak do toho hodně musí dát jiný papír. No, zajímavý, že dá tam černý a nechat tomu bílý pozadí. Cool. Jo, tak vidíte zpět. Kdybych měl magnet, tak to zmůžeme přibagnetit. Já mám magnet. Jakože by tam tady měl tak jako hrát, když se jedno. Full penku. Tvou penku nechceš. Tvou penku nechceš. Jdej, když už máme odpotakočné levou penku. No, vidíte na tom hezký, že to v těch hezkých pojmech. Jeden grupoid. Jdeš grupoid, jo? Magma je grupoid. Co ty to napsal? To je takhle magma. Magma je grupoid. Jdeš grupoid. Kvazi grupa je kvazi grupa. To by grupa. Srej grupa je semi grupa. Monolit je monolit. Lup je lupa. Lup. A grupa je grupa. Tak to dává smysl. Myslím, že kromě magmy si to tak jako je jasný a magma je tak divná, že se zmatuješ. To jsem právě nechtěl. Já to zkusím ještě ten tvůj... Dělali se tam taky dělení. Dobře se představuje toho matematika, který objevil grupoid a řekl si, a magma. Jo, jo. Co? Vyhošli. Můžeš uhnout? Jako se tak dělám. Tohle to je vidět, ale jak to napsat? A to předtím jsme neukázali, jestli je to možný pán. Taky. Adame. Sorry, to je jako podstatý shooter. Já to taky dneš to dokáže. Já jsem rozpořil, zajímá, jestli je to grupa. No, ne. To taky. To jsem si myslel kvůli tomu, že se to označilo G. No, jasně, no. Co mě zajímá, tady nechám poradit, existují. Všechny? Jasně. On to dobře. Jo. A já ne. Takhle. Počkej, jo, má to vždycky být nějaký... Nevím, to tam tři. Jo. Já mám lepenku nic. Tak. A jdu agree. Napíšu, že... Tam těch je magnet. No mají malinký magnet, tak ta tabule je magnetická. Takže... I mám magnet, ty vole. Já zaberu tohle z toho, to sice nefunguje, ale to je magnet. Teď ho zabereš svůj počítač, staneš magnet. Super. Na to se přišel až teď. Dělej, prosím, ještě větší, aby to překáželo ještě víc. Tak jo. Ale takhle to samé překáží. Já jsem to není vidět, ale jako by ještě hubu. Jo, ještě jednu. Nebo takhle, jo, že to je grupoid výměr. A případně nějakou ještě... Ještě musíš... Protože ten prostředek nás zajímá. To taky, ještě musíš napsat uzavřenost. Musíš jim hejbat, už nikdy. No, normálně akrylovým lakem tohleto přecákneš, aby se to dal smazat. To bychom mohli vytisknout spoustu takovýchhle vychytávek, vytopit vlastně o pokoj. Na boli. Jo, určitě to rád udělá. Co určitě? To zajímá. Tohle je... Je to blbost? Není to blbost. To by možná hezky by vytěsilo lidi, kteří se vytěsili na klavír a na hraně matematiku. Ještě jednou, že? Že by to hezky vytěsilo lidi, kteří se vytěsili na klavír a na hraně matematiku. Dobro, ještě nikdy nechám to bude, přijdu ty studenti část. To koukají. X je menší než Y. Aha, teď říkám, že existuje takový A, unikátní. Že
Tak to je blbost, ne? Asi. Když ty unikát tímto A, tak si vím, že NSD... AP. Sorry. Automatika. Člověk používá často. Byla tam 15 ještě? Byla, ne? No to je tady jedno, takže mi to ještě opět. Co hlasíš? Takže to Ačko není unikátní, takže to není kvazi. Tak to bude jednodušší, že... Hej! Máme tu... Hned. Ale mám si splnit uzavřenost. Tak já nevím, jaká je tam operace ještě. Jo, pohyby po tabuli. Ne, dva ne, to je uzavřený. Když nejseš moc rychlej. Jsem tam vytiskl ještě jedno dvou číslo. Jsem to naimportoval v Mankovitě. Je to dobrý to číslo. To byl blbost. A většině budu přemýšlet se tady vždycky. To se nás nikdy nezajímá. Jednotková. Jednotková i grupoj. To je grupoj, tady nic splním jenom a neutrální brvé. Tak to musíme napsat na pravdu. Nad nebo nad? Takhle chci napsat. Tak a co ty tady děláš? X plus A, jestli unikátní Ačko takový, že profil epsilonický nebo to splníš, to asi není, ne? Plus. Počkej, tady máš vlastně... No, ten... Ne, moment. Já jsem se zamyslel. Jednička tam nepatří vlastně, že jo? Jednička tam nepatří. Počkej, já si to nechám píšu. Myslím, že x je menší než y, tak tady tím musíme dohnat tu rozdíl mezi x a y. A je y minus x, jo, podle mýho, jo. Asi je x je větší než y, pak x plus a je větší, všem nás by to nemuselo srát, pakliže... Jo, to je vypadá to, že to jako platí. Ale nevím, co dokázal. Jako pro x menší než y, tak tam je to poměrně asi zjevný. Proč? Tam, že jo, tady to je číslo žádná celá něco. Mhm. A ty potřebuješ dohnat prostě ten rozdíl těch desetinných čísel od x po y. Mhm. Takže to y minus x, tam je to jasný. Ale pak to je, že x větší než y, tak my potřebujeme přeskočit jednotku, aby jsme snížili tu zjištěnou část x. To znamená, že je to... Jo, jasně. To znamená, že je to... Nebo jasně, já si měl příklad, x je větší než y. My potřebujeme se dostat na y minus x plus 1. A je to jediný řešení? I think so. Počkej, když si mám tenhle příklad, tak ty mi říkáš, že mám jako A brát 0,4 minus 0,5 plus 1, chápu to správně? Což je 1,9. To vidím. No, to vypadá, že to sedí. Protože... 1,4 minus... 1. Minus 1. To je to dětské odečtenou nebo jasně, jiný. Jasně. Tak a mohu nám někdy zkontrolovat, nebo v Jmenoučkovi, jestli to správně. Takže víme, že to sedí, nevím, jestli to je unikátní A, aby to splnilo tohle. Jako pro všechny XY. Unikátní to asi... Nebo pak pro všechny XY. Unikátní to asi bude. No vypadá to tak. Protože právě co je tohleto jenom 0 nebo 1, tak máš jakoby dvě možnosti, které může vyzkoušet. Aha. Ale jedna z nich existuje, druhá z nich je mimo, že? Jo. Jako přijde mi, že to je kvazigrupa tohle. Přijde mi, že chvilku bude mět kvazigrupu asi jako desátí nejlepší na světě, protože takhle to hloubky za výčo vidění neviděl, to ani neřešit. Jako nechci to v žádný publikace, jako to řešně málo věcí, anebo až pak ty... No, to nikomu nezajímá. Pak až ty hovorci změní, jak mi lidi. To je jako spíš jen zlomky. To by se mohla objevit, že se nabíjela v oblasti kvazigrup. To jo, no. A nebo jenom špatně googlím, to je druhá možnost.
No, to objevit můžem a nikoho to nebude zajímat. To je asi ten důvod, proč se nikdo neobjel před náma. Takže musíme pomalit svým zobrazením. To je naše prožitý věci. No, konec, není to tuto důkaz, že uniká se nějak. Není, ale vypadá to tak, co? To je si, že tohleto necháme jen tu desetinu část toho. Tak pak, když to funguje pro nějaký A, tak by to mělo fungovat pro A plus 1, nebo A minus 1, a ty jsou mimo tu, že jo? Jo, pravda. Takže by to mělo být unikátní. Jo. Já bych to důkaz, ale já bych se pro nás vzal. Jednu tu myšlenku. Si myslím, že si jich kopnu. Tam ten pocit. Tuto, no. Tak z toho součtu, no. Nechá desetinu část. To je nejasný, co dělá. Tady jsou možnosti, že je to od 0 do 1, tak je to to samý, protože to bude 0. Pak je možné, že ten součet bude mezi jedničkou a dvojkou, tak to je to od 4. 0,6 plus 0,7. Nechá to žádná 0,3. Jo. No a jestliže... A tak proč? Jo. Pořád vážíš jako. Tak, tady, jestliže x je menší než y, tak je to jednoduchý. A je y minus x, který to prostě navýší ve stylu žádná celá, x je žádná celá 2, y je žádná celá 3, tak ačko bude žádná celá 1, že jo? Mm-hmm. No tady to zůstane nulový. No a v případě, že x je větší než y, to znamená x je žádná celá 3, y je žádná celá 2, tak my se potřebujeme tady přičíst něco, aby jsme se dostali z žádná celá 3 na žádná celá 2. To znamená, že nemůžeme přičíst... A to už si mimo ten. V podstatě nic, my potřebujeme přičíst ještě jedničku, aby jsme se dostali do toho. Je to jako minus žádná celá 1 plus 1. Takže to je tuto. No. Takže to jsou způsoby, jak to vypočítat. Pak, když jsou rovný, tak je to jasný, že jo. X, Y, tak A se rovná 0. No jasně. No a jestliže tohleto platí pro nějaký Ačko, tak by to mohlo platit potom pro Ačko o jedničku větší, Ačko o jedničku menší. A ani jedno z nich už není v té grupě. Už není v tom, jo. Pro žádný jiný by to fungovat nemělo. Nebo nemohlo. Ano, žádný jiný v té množině. Takže je to vlastně grupa. Já jsem říkal grupa. Jo, protože jsem z toho značil G. Takže to by mělo být, nevím, jak to formálně napsat, ale mám pravdu. Tady další šipka říká sedmý lupa. Jo, a lupa, no, to je trošku jednou. Lupa, co je lupa? Neutrální prvek? Neutrální prvek. Identita. Neutrální prvek? Říkám se, jste to není vlastně s sčítáním a modulo 1. No, je. Ale modulo se používá jen v celých číslech, tak proto to člověk nikdy neslyšel. Modulo se dá používat i takhle. Že použít, no, použít se to dá, ale asi to někdo nepoužívá podobně jako semigrupu. Semigrupu. Když se podíváte, že Python a dám třeba 2,8 modulo 1. Já neříkám, že to nespočítá, říkám, že to nikdo nikdy nepotřeboval. Ne, to je 0,7999. Aaaa, dobrý. Ale protože povíte. Teflo, chápu. Use decimal. No tak je tam neutrální prvek. Neutrální prvek. To znamená, že x kolečko e je x. A 0 nahoru? Ne, není. Dobrý, pokaž. To nevím, jestli je to 0, musím zjistit. Jo, je to 0. No, přesně to. Jo, a je 0, je to jasný. Ne. Jo, protože ti to vyjde, ta celá část ti vyjde 0 celá, jo? No, tady to mi nechá desetinou část a ta je mezi 0 a 1. Takže to bude stejné jako tohle, takže ano. Zde neprokazuješ na to Ačko, ale ne nahoru, ale jako jo, no. Protože tohle je blíž. A! Aby se neodkrvala ruka. Neupa. Takže to řekne x plus, co je to za operaci, no? Kolečko. X kolečko 0 je x plus 0
minus x plus 0 je x minus celá část x. X a celá část x je 0, což je x minus 0, což je x. Zvinu na to rovno x. Neby nedělal dva kroky za sebou, ne? No tak, proč to dělat i z druhé strany, nebo prohlásíme za jasný? No. Dobrý. Prohlásíme za jasný, chápu. Důkaz výzdání. Mně to šlo s běžným zhlednutím na to. Tak, co vám zajímá? Asociativita. To zbývá pak ještě. Co nás zajímá, ne? Co zbývá? Aha. Asociativita, jo? No. No, všem vpravo nevětíš. Dole. Pravá dole. Diversibilita. Ta modrá šipka zlupy do grupy. To je teda zlá. Tady ta. No akorát, když vidím ty barvy. Takže kde jsme? Asociativita. Kovazi grupa, to je? KVG. No kovazi grupa. Vlastně. Loop to je taky. I loop to je, no. Jak loop automaticky dělám jako kolečko. To je loopu. No, tak to celý. Ne, jako prostě KVG je v pohodě, ale to základní případ. Ty vole, základní případ, napíšeš KVG, nebo co? Už jde to asociativu. To jsou čechizmy, ty vole. Takže asociativita. X kolečko, to bude na piču. Já zmyslím, ne? Y, zleva se to píše. Máme rádi. No. Ty, a já ještě to napíšu jednou, dobře. To jsem to vzal. Jo? No. Škrtnu tady můj kardy. Yeah, nice. Takže x kolečko y kolečko škrtnutá dvojka je... Ty má, já se tam nevím. Ale počkej, dvojku nemáš ty neřině, nevidíš tam. Já ty škrtáš. Škrtnutá tam je. Škrtnutá tam je tady hned vedle ty čárky. Jo, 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 já jsem si dělal přehlíd, jak je to. To je limita pro z jdoucí v čárce zprava. Absolutně obhledně zleva, chápu. Tady to má absolutní hodnotu z dole, to vidíš. Ty mám asi trefí příště, kde? Tak uračuji. Dlouho jsem nedal nic na naší facebookovou stránku. Co je dobře? Dlouho jsem nedal nic na naší facebookovou stránku. Ty egoisto. Ale proč asi mi rožku, protože nic nepíšeš. Ty já nestíhám ani sdílet to, co ty stránce je. Kolíčko škrtnutá dvojka je. Ty to paskvěl, ty to mi vadí základní případ, říkáš kolíčko. Kolíčko jsem nás říkal, kolíčko, díky. Wikipedia říkala, byl první krok a jednodušší krok. První krok se mi líbí víc než základní případ. Takže to je x plus, proč tam mám a do prdele, třeba. Kdo je to způsobil? X plus a, x plus epsilon. Do prdele. Plus z minus. Co? Brutální, co? To je radši nechám závorku zatím. Kdo to takový slyšit? Jo, ten je moc. Kdo to je další? No, ty vole, zpisa. Je to tak? Kaž? Ty jsi udělal co? Tohle? Tohle. No. Takže vemeš to první. No. To jsi zvlád. Pustej. Přišleš němu to druhý. To jsi taky zvlád. Minus. Dáš tam to první. Minus to samý, no. Jo, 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 jo. Je to tak? Jo. Já jsem doufal, že tam mám chybu, protože to není hezký. To není. Asi bych nechal to druhý a koukal si tam jako... Ale počkej, hele. Já čekám. Ne.
Skoro. Skoro to bude hezký. Kvůli mítě, jo? Nebo? Ne, kdyby tady v tom bylo ještě to zetko, víš, jak by to bylo. No, jasně, no. Takhle je to skoro hezký. V limitě. V limitě. X plus Y plus Z. Se budeš to, budeš to ty... Počkej, co? Ty ten části se budeš to, ne? Že tam je minus a tam je taky minus? Jak je takhle. Jo. Jo, no jo. Ty se budeš to zbyt. Ne, tohle je v celý části. Celý. No. Jo, to je celý části, shit. Ten celý části. Právě. Tak já bych si teď napsal, že to nevíde, ale si to nevíde něco tak podobného, že to je stejný, asi. No, ti řeknu z hlavy, tam bude YZ. Kurva. Říkám si, že by nebylo jednodušší dokázat, že to sčítání modulo 1 a z toho by to, ta asociace by to vyplývala. Ne. Já bych napsal to druhý, jak pořídit to. Tak já se to napíšu. Jo, tam to bude YZ a YZ v tyhle těch. A všechno to bude stejný? Nebo... No jasně, to bude stejný. To pro? Určitě. Takže to říkáš, já se to napíšu. Napíš si to. Aby to pak se aspoň pěkně vnímalo na té stránce, na kterou chodí 3 lidi denně. A všechno to jsem já, Věroušek a Rudolf. Ani ten Google robot tam nechodí. Přesně. Když to zazdílíme někde, tak třeba 20 lidí jako tam přijde ten den. Jo. Mám pocit, že to kolik nám odejdou, jako, ale nepoznám, jak bylo tam slovo z těch statistik. Měl by to být někdy vidět. Jo, tak když to najdeš. Statistiky, jak to teď bylo. X plus to první. Včera 10 lidí, no, na kecáš. Dneska 11. Počkej, tak hodně, já jsem nečekal. Tady je to první. No, jde, přesně jak jsi to říkal, to zemřít hned. No, to je správně. Ale já jsem dítě potrápil. Tak chápu. Tak jsem si započítal. No. A nebo nejprve proti příklad. Tak pěkně různý. Já myslím, že proti příklad. Co nebrní ty? Že tam třeba, nevím, objektů. Tam to zkusím, jo, ale nevím, že to vyjde. Jako, vám tady zůstane... To stejně, ty krása. Relace zobrazení kovalence 300 hitů. Jo, relace mají nejvíc, jak vyjdu. Relace, pak je to kolik konstrukce přirozených má 213. To taky ty, to jsou oba RSA má 207. To jsou docela RSA chápu. RSA, to je zajímavý, jo. A tak a dělejte skeptici prostě na své stránce, ale ty první články jsou jako dost hádku. Právě no. A což tam abstraktní algebra má 122. No, tak to možná. Malá fermatová věta má 57. To si mi těší tak. Jasně. Jaké řešení rovnice, ty Dedekerny řezy mají 39. No, tak to je taky dost hardcore. Je nějaká stránka, která se jmenuje Pokus, ale na rozdíl to ten bude funkční. Tak ten má 36, nevím, co to je. Vždycky to není vypublikovaný. Není, to by tam dále jsou vnitřní hity, takže to docela mění. No, to, tak to je na hovno taková práce. Je, no, protože pak nevím, jestli to relace není nejvíc, protože to nejvíc přepisovat. A přemýšlím, že bych tam třeba 600 counter vyloženě. Tak to teď předem mý měřit, jak dlouho tam ten člověk zůstane, kam bliká. U stop listu, ne? Tak to přidej. Přidám. Tak a dva půjdám před jistě. Teoreticky, jestli to nebude fungovat, tak když zkusit x plus y větší jak jedna a y plus z menší. Ono je to skvělé, ale tím zkoušelo to, co to nesplňuje. Takže x je žádná celá 6, y žádná celá 7. Říkám, když to nemá fungovat. No, říkám, tak to zkus. Takže x, y, z je žádná celá 6, žádná celá 7, žádná celá 1, je žádná celá 3, žádná celá 1, žádná celá 4. Že dokázal Adame, že to je modul 1, co by nám pomohl. To mě přemýšlám. To ta taky. Ne, to tam je vždycky jenom to, jestli ti znáš, já jsem blbej.
Tak já myslím, že to platí. Já si myslím, že vůbec nevím. No tak tomu důkaz, že to sčítání modulu 1 je vlastně to vydrochy, protože už to dokázali, že to leží mezi hlavnou a jedničkou. No... Jo, takhle, no, to je, no. No to ta desetinná část musí být stejná, protože... Jo, jasně. Protože tam má odpovědné celé číslo. Jo, jasně. No, to myslím, že má pravdu ten chlapec, co nevím, čarpnou od mocniny. Tohle 0,600,8. No. Co? 0,6, 0, 0,8. Je to kolečko. Jasně. No tak asociativ to v tom případě to splňuje. No splňuje, ale proč? Protože to modulo 1. Protože tady z toho zůstane jen to desetinná část. Tohle to je to, co se bere tu celou, když se dostaneme do 0,1. Což by byla slušnost. Bylo to, že jsme to dokázali, tak ano, bylo by to slušné. A v podstatě tady to pošle pod jedničku po částech, že už tady, a tohle to tam pošle pod jedničku, když by to změnilo to Z-ko. Takže v tom druhém případě, tak to pošle pod jedničku tenhle ten součet, a pak to, a tady ta část pošle pod jedničku celkovej. Takže jo, no. Sedí to, akorát jak to tady napsat, ukázat, jako tak je, bez modulu 1. To nevím. Tak my v podstatě můžeme říct, že x plus y plus z je nějaký q plus k, řekněme, k jako přirozené číslo, včetně nuly. No. Q je jako tu desetinu, který patří do toho grupoidu, to je ten výsledek. A tohleto nám nezmění Q, jo, to nám akorát změní K, a tohle nám taky nezmění Q, to nám změní taky jenom to K, takže to by nulo. To jsem na to hodně formálně. Napsal si jednu rovnici a pak řekl to samý. Ne, tohle je jako výsledek bez těch úprav, bez odečínání těch celých částí, že jo? Jo. A tady to nám právě bude vždycky ovlivňovat jenom to káčko, ne tu desetinnou část. Myslím, že jo. Tak jo, pojď. V podstatě, že tohle to neskurví, ten nám dělá bordel a tady ten je v pohodě. Tady to říct, že tohle maximálně odečte jedničku. No, je to... Jo, že to je samý grupa. A je to i monoid. Je to i monoid. Tak a je to grupa? Grupa, protože je to kvazi grupa a má asociativitu. Tak a tě musí mít invertibilitu. No, teoreticky podle mýho, když kvazi grupa má asociativitu, tak to invertibilitu implikuje. Dokaž. A nebo to ukáž toho to dokázám nemám, ale invertibilitu dáme. To je... No, ta je jasný. No, invertibilita bude... Až se mi rozsvítí před očima. Nevidíš? Ne? Jo, už je to lepší. To vůbec nesměsivě. To se ti nikdy nestal? Ne. Ne? No, když už jsem tak... Blackout, když se zvedneš. Jo, už se to stalo. Okay. To by se to stává furt. Zdá se méně hybu, že letos jako... Jasně. Se to dlouho neprojevovalo, letos se to docela zpátky. Potřebujeme... nějaký Ačko, který z toho udělá... který je neutrální prvek, nula. Který z toho udělá nulu. Yeah. Takže to je asi poměrně jednoduchý a se rovná 1 minus x. Protože pak x... Kromě toho, když je to na 0 a potom je to také 0. Co? Kromě toho, když máš 0 x. Když máš x 0, tak... jo, když máš x 0... Tak je to také 0. Tak a je 0, ano. Mhm. Ano, jo. A když máš x na nulu, tak a je... 1 minus x. A to musí být... Jo, nemusí, jasně. No, v podstatě to přetočíš o jedničku, vejš. No, jo.
Proto nulu nemusíš. No to můžeš vzít takhle, že je to jedna a něco a krát se ti to strčí zpátky na nulu. Jo. A i nula neutrální? Jo, tak, je, takže můžeme napsat... Minus jedna minus x. To můžeme. Takhle to bude univerzální. Takhle to bude i pro tu nulu. Hm? Yes. Takhle to všechno. Ještě dotaz. Jenom kdyby v tom zadání byl ostrý u té jedničky, dělal by tam problém? Bude to redundantní. Bude to, jasně, ale jestli to, to, jako, to nepřidá problém. Já myslím, že to udělá bordel v tom dělení. Je, no. Protože tady budeš mít dva prvky. Tak je tam kůčko. No to je málo. Jo. Ale to, tady v tom pro nulu, tak najdeš nulu nebo jedničku. Vlastně pro kterýkoliv projekt, to může být nula, to může být... Jo, protože... Jo, takže to bude pro x rovná y, tak najdeš nulu a jedničku. Pro oba případy budou fungovat, takže to není unikátní. Takže se skoro vydělení. Takže diverzibilita. Není to kvazigrupa. Tady to fungovat bude. Takže asociativita bude, takže sami grupa bude. Neutrální prvek. Neutrální prvky by byly dva. To je asi špatně. Jaký? 0 a 1. Jak to? To by musela jednička z jedničku na jedničku. Což mě dá, jak jsem teď vypsal. Ne? No, druhý začneme, takže i sám se sebou musí dát. Jo. A jednička ani není v týmu množeně. Kdyby byla. Zazmění. Jo, to je pravda, to nás ta jednička zachraňuje, protože pro ostatní by to byla 0 i jednička a tam by to bylo v pětele. Jo, ale to nás je jedno, protože jedna z jedničkou dát bylo. Jo. Takže by to byla i semigrupa. Byl by to monoid. To monoid a grupa... Ta asociativita ano, a invertibilita ano, to by bylo stejný. Akorát pro tu jedničku bychom našli dva prvky, to uvadí. Jaký dva prvky bys našli? Jako inverzní myslíš? No, myslím, že na první nevím, jaký myslíš, a za druhý inverzní. No pro jedničku byl inverz 0 a jednička, že jo? Jo, jasně. Ale nikde jsem nečetl, že bys potřeboval unikátní inverznost. Jo. Tak jo, ale už by to nebylo sčítání modulo 1. A to je smutný. To bylo sčítání modulo 1. To nebudem. Sčítání modulo 1 a něco. Máš to vyfocený? Něco jo, ale tam byly nějaký úpravy, takže... Ale jenom tohle, že se tam signou. Já to zjednu telefon. Tak mohu v grup... Dobra, vím, co to je. A vůbec nevím, jak to bude řešit. Můžeš? Točící židlo má vlastnost točení. A ne každá konfigurace sřednutí je kompatibilní s konfigurací otočení židla. Doteď nebyla enablovaná na funkce. To zjišťuje, co znamená slovo triviální. Ne, ty zjišťoval, co znamená slovo rotace. Protože ty geometrické grupy jsme tady dělali jednou rotu na začátku. Takže množina... A to byla hnusná s těma trojuhelníkama. Třeba by nám ušlo líp. Trojuhelníčky pamatuju teď. Teda jakože byly ne jako to řešení, ale vím, že to bylo prostě. Za týden mám v plánu přijít, ale půjdu ráno trávení zubů, takže nevím, jestli se mi to povede. Jasně. Co nevíš, to trávení zubů, to nemusíš dělat. No to, ne, spíš jako jestli budu večer pod obraz. Jasně, uvidí. Kolik
kve, tak aby to bylo jako double. To asi ne. To je fuk, můžu být. Jo, jo, jo. Když píšeš N, jo? Jo, jo. A R, pořád s kvečkem. Ale píšeš kve. Tak. Jo, a asi operace. Ale takhle to píšete ten týbek třeba. Jakože udělá kvečko s čárkou vyrovně. Jo, ten dobrý. Co s tím? Co? Kvečko s čárkou. Tak. Jo, no, to jo. Co tě ptám? Protože já jsem nevěděl, jsem tak jako pojďme se podívat. A tohle je definovaný jako násobení komplexní čísel. Takže tím si jestli odvodit, protože... Násobení komplexní čísel? Tohle je, ono, když napíšeš A plus BI krát C plus DI. Je asi poměrně dlouhý. Ano, pro nikoho. BCI plus minus, minus BD, což je AC plus BD. Minus. Samozřejmě. Plus AD. BC. BC. I. Plus. Co? Takže teď jsou mu dvě, no jak mám napsat ale. No ale mě, víš, v optejka z tohle to. To vymažu, že jsem. To je to. A co? Jakože, jasně, kde tohle jsou komplexní čísla. No. Tak to nevím, proč jsem tam sem. V tom případě, já tam už jsem ještě řádu potřeboval. Můžeš napsat za to výzkra Y, ne? Tak jim zapíš. Sorry, já, to tak, je to grupoj. Ježíš, tam není kýbl. Je, já se dám. Průměr je přibližně tam, no. Prostě co je okolí, nebo že? A ne úplně malý. Já mám pocit, že ty grupové to nevím, jak mám ukázat. Co je to? Hodnocenost 5 BI? Aha. B a B jsou racionální a těmhle dva dohromady nedají nikdy nulu, když je umyslím na druhou. No, racionální, ale když to by nás měl hodnocenost 5, tak se asi z racionálního vypadne. No, a? To není zavědění to, že tady to A a tady to B bude racionální. Oni říkají, že to před I je racionální, oni říkají, že to Pčko. To musím jít pětikrát. Jo. Třeba jedno číslo, co tam patří, je tohle. Do té množiny. Jasně. OK. Teď vám dvě libovolný. A my nás umíme spolu. No. Tak by měl pořád zůstat z té množiny, ne? Ale jak to dokážu? No, tak to se ti ale odmocnil to se ti odmocnil z pěti dostane k té reálné části. Ne, nedostane. No, nedostane, no. Jo, můžeš. Už asi tuším. Jo, nedostane, tam je to pět na druhou. Jo, takže to dostane v té imaginární. To je děvka. No, jo, no. Nevím, co se snaží, to je tady Adama, ty mu takhle říkáš, jo. Chápu, že ty jenom s nimi píše blbě. No, on jí tam napsal vůbec, pro jistotu. Říkám, to píše blbě. No, teď ještě hůř, no. To člověk nevybere. Jo, jasně, to jsem taky dobrý říkal. No. No. Dělej, už jsem našel. To si nechal. A to blbě. Vidí, jak to už mě píše. Jasně, a to je vždycky zase. Jo, jo. Jo, jo. Ale není tohle, jako mě to může a B nesmí být zároveň od 0? To asi je, ale asi tam toho bude víc, ne? No, to jde o to...
když něco z toho řádně nebylo, tak to na tom druhou bude kladný, a tím pádem to součet nemůže no, být. No, jo. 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 Ale teď jde o to... že ty můžeš vzít dva prvky, které když vynásobíš, tak se... Jestli se dostaneš na nulový prvek, na A se rovná 0, B se rovná 0. To by nám rozbil group point. No, to asi nejdeme hrát se malým číslem. Hmm. Nemáš komplexní teď. To A, B. Chápeš? Vlastně, to když budeš mít nějaký dvě komplexní čísla... Ale my nemáme dvě komplexní čísla, máme dvě racionální čísla. A B je racionální. No to jo, to potom vynásobení, jestli dokážeme, aby z toho vypadlo číslo 0 plus pátalo moci na 0 i. Pátalo plus i, no? No, sněz. No, to taky. No, a kdyby tak... Protože to vadí přesně. No, pak když by tohle to byl výsledek té operace, tak už by to nespadlo do té množiny, protože A by bylo 0, B by bylo 0. A to, jo, takhle to myslíš. Aha, takhle. Jako já myslím, že se to asi nepovede. Ono se to nepovede, to z toho důvodu, že při násobení v kondometrickém tvaru tak tam 0 nedostaneš. Jako... V čem? Absolutně. Absolutní hodnota jak s úhlem. A s násobíš absolutní hodnoty a sčítaš. Hmm. Protože ty absolutní hodnoty se nikdy nedostanou. Nikdy se nevazují. Hmm. Hmm. No, takže jo, algebraická struktura to bude, rupoj taky. Aha. Tak co? To je tak dělat dělnost měnsky úplně sere, nepřestane mi řešit. Můžu? Počkej, to řeší Adam, já bych jít mě došel v klidu. Tak to jsem začal já, Adam jsem les, zamachrovat, že ví co s tím. Já to jsem myslel, že vlastně chalovalo, bo to spravte odmocniny. Tak se ukáž diverzibilitu. Takže co chci, že pro všechny... Je to ekvivalentní algebraického tvaru na ten geometrický. No, jo. Není tam nějaká hlímka typu, že něco... Ne. Hmm. Že to platíš vždycky, že jo? Tak to platí vždycky. Je to v podstatě, že se to převedeš z kartářský souřadně do polární, že jo? Prosím tě, Rožko, jak to bylo tady? Co jsi mi psal? No, a B kolečko X. Jo, tady vždycky se zamoklo. Tohle chci, že jo? Já se sám tím, že jsem to jako dal, jo? Jako je to mokrát totiž uhnulé s tím, že nemá žádný úhel. No, právě. A tak to je vlastně fuk, že jo? No, v podstatě můžeš to pak vyjádřit vícero... Že to pak jako není jako jednopojedný převod, že jo? A v tomhle případě máme navíc 0-0 zakázanou. To je pravda. Tak. No, v tomhle případě jo. A, ale pravda je, že to si s tou nulou tam je... 0 s úhlem 6 je to též 0 s úhlem 6. Ale tak je to... No, vůbec se tam používá nula, ale pravda je, že třeba se to dá na jakýkoliv úhel. Ale když s tím budeš počítat a vyjdou ti úhly, jaký chceš, tak zpátky se podle mě dostaneš v kartářské souřadnici na to samý. Což bys měl, že jo? Takže jo, ten převod není úplně jednak jedný, ale můžete trápit matematika, ale ne elektrikáře, proto to bude fungovat. Elektrikáři budou rádi, když budou mít nový ztráty třeba. Není tohle zjistit, že je to unikální A a B. Ale to tam vidím, no. To jsem napsaný. Because I said so. Možná si měl nějaký číslo a ty by mě jiný vyšlo. Tak nemám komplexní číslo, jak bych byl zkyně. No, ty bys měl zkoumat z tohoto, že jo? Ty chceš, aby reálná část Y rovná se týhle.
Jo. A imaginární tomuto tomu. Takže řešíš soustavu rovnic a musíš dokázat, že má jediný řešení. Než platím ve svých indexech. To tak mám. Mhm. Yes. Tak, to je A krát C. Takže 1 a 1. Minus D krát D. Plus. X1 a 2. Plus. Dva a jedna. I. Marona x2. Víte tam ty. To minus pětkrát x2 a 2. Jo. A při tu závorku odmocím zpět, ano. Co jsi říkal ty? Minus pětkrát x2 a 2. Jo. Takže tady mám... Jinak řečeno pětku za to minus. Tady mám odmocněl zpěti, ne teda? Takhle? Jo, no. Tady taky? Jo. A ty dokonce píšeš slavný odmocně. Fole, ještě ty mě se... tady? Ano. Ne, pětku. Já vím. Ty tady zmát s tím, že tady píšeš správný odmocně, nevíš, tak to mě spolilo. Jenom pětku, bez odmocněny. Jo, no ty vidíš, jak mi máte, když mi řekneš, že to píšu nějak. Jo. A u té pětky tu čárku dolů dělat nemusíš. Ale můžeš. To bylo jako ze stejný rodiny fontů, že jo? No vlastně no. Patková pětka. Patková pětka za jednou pětkou. No už ne, protože tady mám... Jo, já žijím. Tak by to byl ten... Tak on se musí to dělat tak, jo, všeho... To se dotýká pravděho čáru. Právě, no. A tady taky? No tak já bych tam celosem nebo. Sebička má levým, že jo? A to co byla levá sama? A to bude hodit. Tak, jo, a teď chci dát reálný, zem musím na reálný. Já, jasně. Čtyřka. Jasně. Jo, ale čtyřka tam dojde, tak no to nevadí vlastně, jak tam dojde, že? Je tam. Čtyřka, když se u něm udělá čárka, tak to bude vypadat jako ta počítačová čtyřka. A u šestky by to šlo. Záleží, jak ta šestka kde končí, jestli se jako bere, že šestka to nebo začíná. No, ty odmocně pěti můžeš poslat do prdala, že jo? Nemám trošku moc proměných. X1, X2 jsou pro tebe konstanty. Jo, jasně, já hledám Ačko, že jo? Y1, Y2 jsou taky konstanty. Já hledám Ačko. Ano. A jsi i dnám, jasně. Jak mám ukázat, má právě jedno řešení. No, čosk, jako napíšu. Nedá se tomu se číst pěkně? Ne. Tak se vyjádřím třeba A1. No, vědce to, je to soustava dvou lineárních rovnic, že jo? Po tomhle známých. No jasně, to jsem pochopil. A1 je Y1 plus... 5x2 a 2 pomeno x1. x1. No ty podívej, ještě špatně to rovná se tady jako. Teda ta šipka. Jo, chápu. Při závorce. x2. To tak jenom násobím. Nevím to k ničemu. Jo, bude. Fakt. Asi jo. x2. Y1 plus 5 x2 na druhou a 2 znamená x1 x2 plus x2 krát tohle se má rovnat y2 a mě zajímá a2 takže to vynásobím x1 x1 to je česky zase a2 tyhle první Adam to je český což je řekl kurz ne. Co, to ten tam ten? Nestetkám teda, já jsem dlouho tam nebyl v té administraci, jako kam jí to dali do češtiny. Jazyk. A,
13%. Co to znamená ček 13%? No, evidentně to není úplně kompletní, že? Jo. Když x1 bude 0, ale jsem to dal. Tak jako došlo, že tady si tak jako dělím. Když x1, ten most to vyřeším, až k němu přejdem, dojdem. Okay. Zatím to řeš pro nulový. No to dělám zjevně, že jo? No. Co mě zajímá. Arva. Vaj, já jsem říkal, že dělá něco dobře a ještě se stěžuje. Včera v jednom životě, ty vole. Co dělám? Píčoviny. Arva. X1 na druhou plus 5x2 na druhou. Rovná se x1 plus 2 minus x2 y1. Ty vole, jo, jo, dáme, to je A2. Dva. Ne, dvojitý je A2. Lepší? Much Bester. No ty krás. Můj skript na výpočet rostního bodu. Dobře. Teda, super. A ptání teplot na kulit máme, teď počkej. Dva stupně. Aktuální relativní dušná. Kolik jsem přijel? 94. Arva by vyšlo tolik, tak to dám sedím tam, co mi nechce a vyjde mi zase nějaký číslo, že jo? Teplota rostného bodu 1,13. Čítáme to dobře. Jak víš, že to dobře? Tak jsem to spočetl. Protože ta teplota, ta rostný bod nemůže být víc než je teplota, protože jinak bychom tady měli mluvat. Jo, takže... Ale tam třeba dospěl těch... Když je to menší než dva, tak je to dobře. No třeba... co s ním tady? Jakože může dopočítat A1, no, je v ní výdejně. No, no to, takže máš způsob, jak to spočítat. A tak to je unikátní, že jo? Tady mi asi nevíde moc. To je určitě unikátní z tohohle toho. Tak? No prostě tam dosadíš konkrétní x1, y1, x1, x1, y, tyhle, x1, x2, y1. Jo, jo. Jo. A vyřet nějaký jedno jo. Konkrétní A2, tady to samý, když tam jo. To A2 použiju do tohohle výpočtu. Tohle nikdy nebude 0, takže jsme čudný. Takže jenom pro ten případ, kdy x1 je 0. No, to je zajímavá otázka. Když x1 je 0. Pak. Pak minus 5x2 A2 je y1. A no, zase z toho nějaký A2 je... Minus y1 lomeno 5x2, což je zemlikát, ne? Nemůže být zároveň x1 x2 0, že jo? Nemůže. No, ano. No, já myslím, že v pohodě. Jo. Já taky, a pro Bčko je to to samý. Jo, jo. Takže je to, co jsem to dělal. Divertibilitu, takže to je QG. Mhm. Nice. No to jsem dělal do obdelníčku. Ty jo, no. Tak. V kolečku byla lupa. Je takhle, no dobře. Jsem úplně chtěl ignorovat, tak ještě, že o ní mluvíš. Budem dělat, že jsem mě chtěl ignorovat. No to jsem se taky ozval. To bylo vidět, za ječí úmysl. Identita je prostě číslo jedna třeba? Ne, čekaj, ale... číslo jedna, ty vole, na který z nich to? Já jsem mám to moc minus pěti, počkej. Pro, no ale jasně, ale pro B dám 0, za A dám 1, to je identita, ne? Co ti nezdá? No zjím to logicky. Až tak jako hodně jednoduše, viď? Dokonce i... No jako jo, no. Dokonce i tohle. Dokonce na to, že... Na to, že je to násobení komplexní číslo, tak to zní dobře, no. Ale jo, no. Jedničké komplexní číslo je, no. Na světě. To násobení tam funguje poměrně snadno. Tak, v tom škodě asociativita, to bude si vidět. Takže máme lupu. Což já vím, ještě jak většímu hovnu než kozy grupa. Ano. Nechci nic říkat, ale ano. Tak, samý grupa bude už zajímavější asi. Že Valově začal dělat ty závodky. Math session. A to je zase prostě násobení. No jasně. Komplexní. Násobení komplexní čísla je asociativní, to tam přece nebudeš vypisovat. Nebudu. Ne, budu, ale jen takhle. No. Takže tohle je lupa. Ty vole, roznásobovat. Jo, a to může být zajímavý cvičení, ty jo.
No, jak... Kdo si to udělal? Michal. Přesně na to jsem myslel. Na spoustu příkladů bych měl Michalovi, ale teď si dám. No, a, ale tohleto roznásobení, to jako, to bude hustý. Jaký symbol bys použil pro semigrupu? Trojúhelník třeba? Cg? Jo. Ale jako... To je trojúhelník, no, to je dobré. Cg. A to je iluminátská grupa. Či? Iluminátská. Iluminátská. To by tam bylo IL. To by bylo moc okatý právě. Či neby to oko by tam bylo. IG. To by bylo ještě víc okatý. To je Instagram, IG. No dobrý. Invertní prvek. Tak je tam start counter teďka, takže. A inverzní prvek má stejnou absolutní hodnotu, akorát opačný úhel. Ne. Ne, to je blbost. Ne, to byl inverzní prostřítání. Jedna lomeno tu hodnotu má. No jedna lomeno, to jako i tady, že jo. Kdybych potřeboval... A úhel bude mít... Úhel bude mít... Na druhou stranu. No, jo. Jako přesně. Nebo řekněme plus 2 pi. Abych potřeboval... No. Abych potřeboval tohle. Ne, plus 2. Ne, bude... 2 pi minus úhel. Nebude, jak se to... Jak se, Ty úhly se tam sečtou. Takže jestliže jedno má pi půl, tak druhý bude mít 3 pi půl. Když budu mít... Co všechny? Tady byl jsem si tam dal. Když budu mít nějaký... To dělám nějaký číslo. Prostě vezmu to číslo s mínusem, ne, protože si to je úhly. Vezmu tohle 100, udělám toho jedno lomeno to, ne, a ten úhel, co je tady, tak udělám tady. Ne. No, jo, minus 2. To, což je, to, když ho spočítáš takhle, jak je to 2 pi minus ten úhel, že jo? Jo, 2 pi minus ten úhel, jsem na plus 2 pi, že jako, že... No to jsem řekl původně, pak jsem řekl několikrát, že je to kravina, ale ty jsi to zase jako nějaký kravina. Já už musel ty kravina, tak to, pořád. A takhle byste tam celý jak? No. Třebu najít číslo jedno x. Nějak. No číslo 1 lomeno x bych právě řešil přes ten... A kdybych to nechtěl dělat přes ten? No tak si v Heisbud. Musí nějak jít. Potřebuješ, aby absolutní hodnota byla 1 lomeno absolutní hodnota tutoho. To znamená, že víš, že tam je Ečko, takže E1 na druhou plus E2 na druhou rovná se 1 lomeno A na, X1 na druhou plus E2 na druhou. Jo, jasně. Tak, no ale s tím úhlem, tak ty vole, to tady asi takhle na férovku rovnou nevymyslím. Jak to udělat s úhlem? Počkej, tohle to znamená, že přehodíme imaginární hodnotu dolů, že jo? Jo, že tam je minus. Jo, reálna zůstane a imaginární bude opačně. To znamená, že... Kompletně združené číslo? No, asi jo. Ale akorát má jenom tu absolutní hodnotu, takže to není kompletně združené číslo. No, počkej, co? No, podle mýho E2 rovná se 1 lomeno X2. Tvýho E2 ne, minus X2, tak. Takhle? No. A E1 to samý? Ne, E1 nevíš. Jo, E1 by bylo X1. Ano. Ale my to teď potřebujeme znormalizovat na aby... Jo, když to bude takhle, tak budou mít stejnou absolutní hodnotu. Počkej, já jsem se... Takže když mám třeba tohle číslo, tak když to vynásobím podle vás trojkou minus takhle, no. Tak to dostanu 3 na druhou plus 5, ne? No, právě, proto to potřebuji znormalizovat. Takže udělejte 14. Takže vydělej to 14, znamená... Vydělej to absolutní... Vydělej to tímhletím, x1 na druhou plus x2 na druhou, tady i tady. Tak to tím celý? Jo, asi jo. To jsem se dobře napsal, v tom případě. No. Takhle.
podle mýho typu. No, vypadá, že by to mohlo fungovat, když to tady, jo, třeba. No, zkus si to vynásobit takhle v tom. Jako tohle, tyhle dvě? No, prostě x kolečko e. Je takhle. Já myslím, že takhle by to mělo fungovat. To je x kolečko e, což je x jedna, nemůžu toto. Což je x1 plus odmocněná z 5 i, že jo? Počkej, mě tam ještě ta odmocněná z 5 skurvená. Jo, takže tak pětku, pětku, pětku. Takže to znamená, že kde ty vole? Tak to zkusíme a vidíme, kde to potřebuji dělat, ne? Já myslím, že tady je absolutní hodnota, to bude pětka tady. To znamená, že tady bude pětka, tady bude pětka. Přitom má x2 a 2. Takže takhle? To je? Ano, jo, jo. Ano. A teď krát, to větší no. X1 lomeno 5 podle tebe. X1, 5 by měla být jo, tam tady. U tohohle. Jo. Make sense. Na druhou plus E2. Takže minus. Takže minus. No. Tak. To jsem upřímně zvědavý. Tak počkej, tak já mám to moc zručit nějaký, ne? A tady mi chybí íčko někde. Mělo by to být jako i třeba tady ještě? Jo, ano. Tak až budu možit tohle. X1 na druhou, lomeno x1 na druhou plus 5x2 na druhou. Minus BD, takže minus. To je nějaký divný sobětkou. Na BX2, počkej, to je BX2. Ano, totiž tady to je odmocněná z 5 a E2 rovná se tomuhle tomu. Odmocněná z 5. Takže bych to měl dělit odmocněnou z 5? Celý. Jo. A tady? To znamená, no. To asi, tady nic, ne? V tom případě, to dává jako smysl. Ale to... Tady by mě zůstat ta pětka. Okej. Okay. Můžu to rozepisovat kolku, tak by mi to přišel asi. Počkej, ale ta absolutní hodnota... Já jsem v absolutní hodnotě, znamená, že tohle celý musí být odmocněn. Ty vole... S pětkou. S pětkou. Já. Tak tohle to už je trochu skulturní. No, tak a tady to mám dělit odmocněnou z 5, jsi říkal? No, tady by měla být taky pětka, tady by měla být taky odmocněná. Takhle, ale tohle celý, ne? Ne, myslím, jako že odmocněná takhle, tak. Chápu. Tak a tohleto je od... No, to je ještě celý podělit odmocněnou z 5. Takže tady je ta pětka a dálka. Teď jsem to byl dělal, co si říkáš. A pravda. Inverzní prvek bude jedno. Minus BD. No tak teď už. Víš co, nějako... No jsem si tebe se to vyjde, ale jestli jo, tak jsem asi v prdeli, protože tady to původní x1 podíváme jako odmocněnou z 5, to znamená, že už neskončíme v Q, že jo? Tohle se budu vyjadřovat, až nám to vyjde. Minus B je x2. Ale ten inverzní prvek musí být v tý... jo, v tý množený jaksí. Jo. Já jsem to zkusil převést do těch... No. To by v N mělo... Jako, něco mi vyleze, ale jako... to by v N názobě mělo inverzní všechno, že? Takže najdu si jenom množinu. Ale skoro bych, že tohle určitě nebude v inverzní jako... Takové. Jedna, rovno... No něco takové to řešíme právě, no. Jako to vyzerá? No, to má tam x1, ale má tam jedna odmocněná z toho. Já to můžu převést zpátky zase, jo? Jako to už tam to je jasný, že nebude no. V tom. A skvěle se to vyjde, ty jo. Dčko, ještě musím... tohle bylo E2, a co jsme změnili, že ona... Odmocněná z 5, x1 na druhou, plus 5, x2 na druhou. Takhle B krát B. B je x2 a Dčko je tohle celý. Prostě tady x2 na druhou. Jo. Prý, nebude na fotce asi kus. Já tady odmocnina z 5. No, co?
tady máš v odnocnímu zpěti tady... násobíš, takže tady to ti, co se stane, teď ti zmizí. Já to dělám pro toho tvrčku. Jo, jasně, ale já tady mám vlastně odnocně. Jo, ty vole, už byl fakt nejlepší si sradu tvrčku. Jo, já myslím, že takhle, no. Jo. Proto to mi neříkej, že to vyjde kulturně, ty jo. No, jo no. A ta odmocněna dole, tak to skoro jde. A je x1 krát d je tohle, x2 lomeno, já jsem to dělal odmocnění tam, že jo, časem. Tady ještě ta pětka zůstane, ale ne? Já jsem tohle s tímhle. Tam dvojka, jo, tam zůstane, ale. No, ještě to bude mít... Plus. Minus to bude. Tohle. A to tam trochu. To bude minus. Jo. Minus, takže minus na začátku. Minus. Na začátku. Minus bude jenom u této části. Jo, tak. Plus. A teď tohle s tímhle. Mm-hmm. Je odmocněna z 5 x2 x1 děleno. Děleno. Jsem debil tohle a to je pro odmocněno. Hele, ale ono to asi nebude vadit, protože všechny, tohle usměrníš odmocněno z 5 a máš to v té imaginární části, což tam můžeš mít. Vidíš? To takhle? Ještě vysvětlím, no. Co to mám na mysli. Protože tohle, nějaký číslo. Ale mě tam spíš sebe tohleto dělení, víš? Jo, takhle, jo. Aha. To mě taky, vlastně. Jestli to správně. A tady to bude debilně, jako když dáš tu odmocněno z 5 nahoru. Tady bude pětkrát, tady ne, to je takový jo. Trošku na piču. Tak já nevím, co si děl. A tohleto, když bys tam vzal jenom ty reálný, tak x1 minus... Tohleto nám nedá jedničku. Co se pokoušíte? Tady brzo najít neutrální prvek. No, nevím, pojdu. Jedna a jedna jsou podle mě správně. Akorát nevychází číslo, který mi patřilo do kutku. Čiže to, aby to bylo na vytáhlení prvek, tak stačí, aby x.a bylo x, ne? Ano. Stačí. No to, to je potom r na c1? Ne, neutrální, inverzní. Jo, sorry. Neutrální máme. Sorry, inverzní. Já jsem to jako E, ale jenom protože jsem nebyl. Inverzní. Jo. Verzní. Ano. Tady chceme, aby... X.
to 5 po tom odmocnímu je tam asi... Ale ona tam bude navíc. Už proč? Ne. Ono je to tady. Odmocnina z 5 E2. Má se minus odmocnina z 5 X2. To by musíš napsat tak. Jo, tady se požerou, takže ono to bude dole bez tý... Bez tý 5 podle mě. Okej. Já neříkám, že jsme se s ním pomohli a... No, tak určitě já mám to trochu smysl. Už to vyšlo? Jo, ale takhle to dá smysl. Tady máš tu reálnou část, že jo? X1 na druhou, X2 na druhou krát 5. Což je jako, vydá tomu do tomu. A ta reálná část je racionální? Z toho odmocněnou z X1 na druhou krát 5? No, to už je jako ta horší část, ale jsi říkal, že to bude řešit, až to, no, no, to jsem tohle. Právě, teď to řeším. A to je to imaginární, že tady máš odnocenost 5 před tím. Jo. Takže jakoby tam zůstane zachovaný i ten tvar. A jak z toho plyne, že vyjde jednička? No, teď jsme dostali, jak no. Spočítat ten, co ti můžeš to vyfotit? jak z toho plyne, že vyjde jednička? No, teď jsme spočítali ten inverzní prvek, tak teď bys měl zase vynásobit s tím x-em, nebo tam být jednička. Zkus, no. Vůbec nechce. Já taky ne, tak zkus. To vidíme, to se můžu. Tak, nebo to hodně wolframu, no, to je tak špatný nápad. Takže se kvůli. Je to máš vlastní ještě. Já mám 6 vlastní. Pak tam hoď to vlastní rovná se to na 6, to hodí trup. Jo. Takže E je... E jako inverzní prvek. E je x1 lomeno... Tak x1 minus 5 x2 lomeno... x1 na druhou minus 5x2 na druhou lomeno odmocněna... Počkej, tady jsme přece dělali x krát ten inverzní, jsme nedělali, tady jsme nedělali. Tohle není ten inverzní, tohle je ten inverzní prvek, ne? Jo, pravda. Jo, takže tohle je jedna, jo? No, to mi tvrdíš ty, tak se tam odkud to plyne. Což úplně já nevidím. Cože mě není jedna, ne? Pro různý x1, x2, najdem takový, který mi tady nedá jedničku.
Tady to vyjde 0. X1, X2, X2, X1. Dobře, OK. A tady máme jediný problém, že... Jak je tam stejný jmenovatel, tak si v hajzlu. Na prostě X1, 5 a X2, 2. A... No tady je problém, že tohle moc já nahoře není, a druhý problém je, že tady je mínus. Ale jinak je to stejný, vidíš to, jo? Jo, to je... A tady ta pětka má být, jo? Já myslím, že jo. Takže tady chybí pětka napsaná. Chápu to správně. Počkej. 5x2 na druhou. No, hele, tohle bych usměrnil. Určitě. To by mohlo bylo něco pěknýho. To. Tady chybí pětka, jo? Myslím, že ne. Tak chceš tady pětka. Ta pětka... Je to jsou násobení. Jo, přesně. Tak chceš, já bych tohle usměrnil. A podíval se, co vyjde. Takhle. No. Podle mě něco pak hnusnýho, ale třeba ne. No, vyjde ti tohleto s mínusem. A nahoře, jo, nahoře mi vyjde tohle na 3 polovny. Co? No, tohle je na, tohle je to samý co tohle. Akorát tady je to na 2 poloviny. A vynásobím to na 1 polovinu. Fuck me! Pardon. Máš to? No už mi to jedna. Aha. Víš to, jo? No. Ale jako no. Na 3 poloviny dělá to tohle. No, řekám tohleto s mínusem. No. A nahoře to samý na 3 poloviny. Takhle ne. No to nemůžu na sobě ten touch for fun, ne? Nějakým výrazem. Tohleto je... Chceš ten vyjít druhý projekt. A na druhou 5P. Nemusím to převést do těch uhlových formů. Jo, formů, no. A vynásobil jsem ten krát, ten inverzní krát, absolutní krát, no. Můžeš mi to mít. Tak úhlově to má ten počítače. To se nedivím, to je... Tam je to podle mě to jako, rozumný postup. Ale nemůžeš tak násobit tím tohle stát. Počkej, tohle to je... Ne, jo, jasně, blbě. No počkej, ale hlavně, no mé. Jo, jasně, my zřešíme rávnou část toho, když to inverzíme. A je dobrý, že imaginárně vyšlo. To je krásný. A proč nám reálná chce... Počkej, to je... Jo, reálná... Já bych chtěla hodně podobně, akorát to nemá ty podmocní, ne? Tady je plus a i, tady je minus a i, takže tady má být plus. A to nám mohla pomoct, nebo? Ne, nemá. Tady se vynásobím tím. Sam. Tak tady... Ale tady jsem něco hnusnýho, že má plus a minus. Na různý mocniny, že jo? No jako dole je od moci a nahoře není. Ano, to je de facto, co říkám. No. A to je to, co se nám nelíbí. Dokážeme s tím něco udělat? No, dám se kadamovi s tím, že tam nemá žádný odmocní. A tak nevím, jestli to máte ptát. No my už víme, že by to máme špatně, takže... je dobrý, ta střapa kouká jinám. No tak můžeš to zkusit dosadit a spočítat, no. No absolutní hodnota je odmocněno, takže to by se to mělo dělit. Můžu? Wolframit? Wolfram. Bude tady 10 hodin zjišťovat, jestli to je správně nebo ne, musím se mluvit Wolframu, ne? Tak. Takže máme x1 a x2, takže... Ježiš, x1 pochopí, že to jako je nulový index? Já myslím, že jo. No tak napiš to jedničku malou bez těch. Když to uděláš to těžitkem, tak to pochopí to. Já mám to pochopí tak asi. On to docela chápe, když na věřním potažítkem, že to myslíš jako tak, jako je takové řídkem, no. Ale jako, je to fuk. X1 plus odmocnina z 5 krát x2 máš to někde? I. Já? No. No. Krát a teď je to... No. Ty vole, x1... Tohle je 5b na druhou, že? No tady tohle co je i jasně inverzní a tohle se taky řekl. No. Já jsem to zadal přes kosínus do... Kosínus to plus sinus tohleto. A tady je to minus sinus, co by to šlo na druhou stranu.
Když to píšu, no. Tak mám napsat plus od moc minus 5 krát a 2 krát i, že jo? Mám to správně. Když píšu, když nastoupím, když si dám x plus x1 plus rovnosti na zpěti x2 krát i, tak pak když se násobit s tím inverzním prvkem, tak k tomu a2 ještě píšu to odnosno na zpěti, nebo už to máš dělat jenom s tím sáčkům to odnosno na zpěti? Za tom se píšu odnosno na zpěti. Dobrý, tam se dám. X2... Já jsem to dělal toho vzorce. A tady je to normalizace na x. Absolutní hodnotu. Jedna na druhé. To byl by já. 5x. Jo, to je tvoje x vlastně. X je ten prvek, který předvracíme a jeho předvracení. No jasně, ale v tom vzorečku pro A1, tam to tvoje x na druhou, je co? X jedna chápu. Za x prostě dosadíš prostě... No x jedna je to ta první část toho čísla. A x? No dosadíš prostě a plus... Jakože tady prostě napíšeš x jedna plus odnosně na zpět no, místo celého tohohle? Nebo tady chybí ten index? Jo, pak pravda. Chybí dvěka. Dobrý. U prvního jsem lidi tam automaticky napsal, protože jsem si všem, že tam chybí, tak jsem nejistěl. Tak, vůbec nevím, jestli jsem tam psal správně. Takže jste už tam možná, že ne. X1, to tam máme blbě znormalizovaný. Takže tady chybí Ička. Proč to máme blbě? Máme to blbě, přesně jak nám to vyšlo, to je v pořádku. Hele, a no to má správně. Přesně jak mu to vyšlo. A teď mi došlo, že se tam vlastně proti co z normálního vzorce pro předacení komplexních čísel. No tak když si všechny zračky pamatuješ, tak asi jo. To je... to je jasný. A to máme taky, jak to nevychází. Co to je? Když podělím nějakým číslem reálnou část, ty imaginární. Co nám to udělá s absolutní hodnotou, Timo? Tady vidíme tři různý způsoby, jak to dokázat, z nichž jeden nevím úplně, jak funguje. Jakože nefunguje, takže říct, je to mystický. Zdáno. No ale co, vyfodně tady Miroušek bude hodinu přemýšlet, protože nám bude. A pak nám ceně přijde. No tam nemají být ty odmocniny, a přemýšlím proč? No to říkám. Začal přemýšlet, uvádím na prvě vidět ještě. Až to nemají být odmocněné. Ale... Jak jsi to dopustit pomohl? No úplně stejně, to, tohleto je tohleto. Ale... Tady to je... Myslím, že to je to jeden postup. Ten postup je tohle E1 a E2 rovnou spočtený, jo. To je blbě, ale je to rovnou. No, E1 je x1, akorát to znormalizované, a protože tam dílka toho vektoru musí být 1 omeno dílka, a E2 je to samý, akorát komplexně združený.
že dílka toho vektoru je odmocněná z x1 na druhou, z 5x2 na druhou. A proč ty tady máš s... není pod odmocněnou? Nebo že já tohle vzorec s vektorem je to na druhou. Co je to za vzorec? To je normálně vzorec pro dělení komplexné číslo. No, to je komplexně družen, to je to samý, ale proč je tam absolutně odmocněná na druhou? Jako pravda, když to... Já mám nějakou šipku. Já jako chápu, když to podělíš absolutní hodnotou jednou, tak to dostaneš na jednotkou dílku. Potřebuješ to podělit ještě jednou, aby to bylo převrácená hodnota. Aby to bylo naopak kratší, no. Ale... stejně mi to nedává smysl. Tak je. Mě to... když se to dělí... Tohle? Hmm. Tak, jestli to mám v té komplexní rovině, tak mám tady nějakou... A já potřebuji, aby ten výsledný měl dílku 1 lomeno z. No. Jo, to znamená, že to musím podělit dvakrát, jasný. Nevím, proč se tam rval furt ty odmocniny, bez nich to funguje. Já jsem ti to říkal celou dobu. Hovno si říkal. To je mama, ono říkal. Možná se tvoje říkání celou dobu. Takže takhle, tady jsi to měl dobře bez těch odmocnin. No. Takhle. To napsal ještě odmocnin. Takhle. No to napsal bez nich, pak se splet, jak jsi nerval. Jo, jasně. No pro vás... To je vidět, že to odmocněné s čárkou vás svadí, než potom cesta. To bude čekalo, co to řekneš. Jsem to chtěl. Ten nemáš skoro vůbec, tak nemá chroj. Když, jo... Jo, tohle to dá nulu, no jasný. Takže jsme naše inverzní prvek a spíšte se takhle. Počkej, nulu, to by nebylo asi fajn. To bych víc fajn, to se ukázuje, že to je jedna. Takže E1 rovná se x1 lomeno x1 plus 5x2 na druhou. A E... A se to x, jo? Jednička. Jednička, teď bachuje, že se předtím celá hladama, tak už to je komplexní. Jsem to říkal. No, x je část komplexního čísla, to máš pravdu. X1 na druhou plus 5x2 na druhou. Tak já mám pro vás strašně pěkný příklad, ale by to poslal plus. Což by mělo být unikátní. Je to jiný než jenom brán. A co jsme to dokázali vlastně? Jo, tohle, je to grupa. Je to grupa, je to všechno, ne? Jsme to dokázali. Já mám ještě jednu fotku. Počkej. Jo, pasi grupa bláky. Pak? Jo. Ještě jsem to dělal do kolečka, ale ty mi říkali, že to čtverečku. Krajde. To vidíš. Že jsi tam děláš tvereček. Teď je to lupa, ne? Tak aby tam byla kvůli grupa. To taky, ní. Ještě 10 cm dozadu. Super. Dozadu už čemu? V jeho vlastních sudanicích. Tak. Vůči rovině oběhu slunce kolem země. Vzdálené. Vlastních soukromých osobních. Tak se především rychle uděláme. To říká. Ekliptika.